Ne, opravdu jste se nespletli. Ahoj, moje jméno je Ružena Nekudová a vítám vás u už tradičních rozhovorů na téma si originál. A právě tohle úvodní video, který zrovna vidíte, tak to jsme natáčeli speciálně pro tento rozhovor. Bylo to už teda v létě s mojí dcerou Roginou. A vztahuje se to právě k dnešnímu tématu, o kterém se budeme bavit. A je to bosá turistika. No a já už tady vítám teda mýho hosta, kterým je David Marháč. Ahoj. Je zakladatel projektu Bosá turistika. A rovnou se ho teda zeptám, jestli bys mohl říct teda, co děláš, čím se zabýváš a jak vznikla tady tahle myšlenka tohoto celého projektu. Tak ahoj, tak jmenuji se David Vrhač a jsem zakladatelem občanského sdružení Bosá turistika. Jak název napovídá, tak prostě sdružujeme lidi, co chodí rádi bosí a propagujeme chůzi na boso. Proč to děláme? Protože má to více aspektů. Bosá chůze je zdravá, hodně příjemná a přirozená. No a vím, že v České republice je hodně lidí, co chodí rádi bosí, ale ještě do nedávna se za to styděli hodně. Pamatuju si na diskuzních fórech různých bosků na boso a podobně, jak často se tam řešilo, že to nechápou ti okolní lidé, že někdo tam měl nějaké poznámky na někoho, kdo šel bos a tak. A takže tam byl takový jakoby stud od těch lidí, co chodí bosí, tak prostě se báli těch obav té veřejnosti. No a na druhou stranu mně se stávalo, že když jsem šel někde bosí na výlet, tak mě občas někdo zastavil a vítal mě, je, jdete bos, také ráda chodím bosa, ale já nevím, co na to řekne okolí a já nemám tu odvahu. No a tak jsme se s kamarádem tenkrát rozhodli založit projekt, který by právě ukázal, že chodit na boso je zcela normální, ukázal ty zdravotní aspekty a vlastně prostě, když lidi rádi chodí bosí, tak proč se o to osudovat? Ošidit nějakým způsobem. Společenské konvence jsou v jistém smyslu dobrá věc. Já uznávám určité vlastně formální způsoby chování, oblékání. Na druhou stranu jsou věci, které zkrátka v životě si můžeme užít nějak bez toho, aniž bychom prostě narušovali tyto konvence. A je, myslím si, že je potřeba najít tu míru. No a chtěli jsme těmhle lidem právě dodat odvahu, aby prostě začali chodit bosy. Pokud tě to baví, tak ať začnou. A té veřejnosti ukázat, podívejte se, je to zcela normální. A ono se to docela podařilo. Uchytilo se to a dá se říct, že v České republice se teďka hovoří o módě. Lidi tady u nás v České republice hodně chodí bosí, hodně se třeba ví i o bosé turistice, nebo i o můj kamarád vlastně založil si webové stránky podobné turistika na boso, pan Igor Slouka, to je tak v podstatě tento také propaguje. Jsou různá sdružení, zase třeba jiná, která to spolu s chcemi například mezinárodní den bose, pardon, teda pražský den bosého běhu třeba v České republice bývá a ten den většinou na podporu nějakých dětí nemocných a to, nebo dětských domovek a podobně. Takže tak oslovují nás třeba teďka organizace různé jiné města, abychom třeba udělali tam bosý program a podobně. Takže vidíme, že ten zájem je. A na to se nabalil i určitý, bych řekl, už biznis. Začínají se prodávat bosé boty,
začínají fungovat koučové bosého běhání. A například bosá turistika teďka hodně buduje bosé stezky. To jsou vlastně takové cesty, na kterých vlastně si na relativně krátkém a bezpečném úseku můžeme vyzkoušet chůzi na boso po různých površích. Od šišek přes kamínky, jehličí, písek a podobně. Což má dvojí aspekt. Jednak teda lidé si dělají něco pro své zdraví, ta chodidla vlastně si to užijí, zjistí, jak je to třeba příjemné, anebo i naopak, co je nepříjemné. A často se ale na takové stezce zbaví i těch mýtů, protože třeba spoustu lidí si myslí, že jehličí píchá, ty šišky jenom tlačí a pak zjistí, že je to trošku jinak a odváží se třeba chodit bosy i jinde. Takže tohle jsou ty aspekty těch. No je vidět, že jsi s tím naprosto pohlcený, protože o tom bych dokázal mluvit hodiny a hodiny. Každopádně já bych teda navázala ještě na ten začátek, jak vlastně jste s tím začali. Ano. Případně vlastně ty lidi se tam začali jako postupně vlastně k vám přidávat, takže vlastně vy jste jako by nabalili ten projekt, tu bosou turistiku a jsou to především jakoby uznavači, jakože fakt vyloženě vyznávají tady to, ne, jak to mám říct, prostě tu pozici. Dosování to vytvořila. A nebo to jsou lidi třeba, co si řeknou, jakože, že je to takový ten módní trend a takže do toho jako půjdou. Jo? Mě by právě zajímalo, jestli jsou to spíš takový ty lidi, co to fakt mají přirozený, anebo jestli jsou to fakt lidi třeba, že to chcou vyzkoušet, že to je fakt jako trend, takže do toho prostě se jako angažují a chcou to vyzkoušet třeba jako, myslím se, co se týče těch aktivit, Ano, které vlastně pořádáte. rozumím. Já si myslím, že ty aspekty jsou tady oba dva a ještě bych přidal i třetí. Jednak tedy máme hodně skalních příznivců. To skutečně prostě, kdyby mohli, tak by byli bosí co nejvíce. A jsou znám lidi, co prostě chodí bosí do práce v létě, v zimě, fandím jim. A pak jsou lidé, kteří to berou spíš jakoby rekreačně, kteří nějakým způsobem to vyzkoušeli a láká je to a zůstali u toho. Stává se mi třeba, že mě teďka píšou spolužačky ze základní školy, z vysoké, že s tím začali a že třeba je to zbavilo bolesti zad a tak, takže spousta lidí tam jako poznala i ty zdravotní účinky, které to má. No a pak je tady ten třetí aspekt, a to je to, že lidé ztratili zábrany. Je to díky právě tomu, že se to stalo určitou módní záležitostí, ale právě díky tomu lidi, kteří možná o tom někdy tak nějak jako přemýšleli, ale nesebrali tu odvahu, tak se prostě odhodlali. Jiní lidé, třeba zase vím, že s tím začali teprve nedávno, nevím, třeba 30, 36 let, a nechodili bosy a začali třeba před 2, 3 měsíci a nevidím je jinak než na boso. Takže si myslím, že hodně lidí, co si to vyzkoušelo, zjistilo, že na tom i něco je. Já se krásně vrátím k tomu, že to má příznivý vliv na to zdraví, jako na ty šlapky, tak když to nějak konkretizovat, co to přesně jako dělá. Tak určitě. Tak jednak jsou to vlastně na chodidlech máme spoustu reflexních zón, takže tou stimulací dochází vlastně jakoby stimulací těch vnitřních orgánů našich. Dále dochází k otužování, protože až chodíme bosí, tak třeba i po ránu, v rose nebo podobně, tak je to podobné, jak kdybychom si třeba dali studenou sprchu každé ráno. A tím pádem je tady i ten aspekt té imunity, vlastně, že se posiluje. Další věc je, že ta noha sama o sobě jako plní svou funkci, většinou je to prevence proti plochým nohám, nebo si spravují zbočené palce, křivé prsty, to všechno je z nevhodných bod. Já boty jsou neodsuzuji jako takové, ale prostě, když ty boty jsou nevhodné, tak prostě vznikají tyhle problémy. Různé plísně se drží v botách a tak, kuří odpad a podobně. Takže tohle jsou ty aspekty. Ale pro mě asi ten nejzajímavější aspekt je,
že bosá chůze přináší dobrou náladu. Skutečně to je to fajn pocit, někde to euforie. Každý zná asi to, když se občas zuje, jenom když přijde po nějakou třeba pár dní, a třeba se někde vyzuje jenom u vody a udělá pár bosých kroků, protože ta chodidla ještě nemá zvyklá, pak kdyby šel déle, tak by ho to asi možná začalo to být nepříjemné, ale vždycky neznám člověka, který mu by aspoň chvíli na bose nebylo příjemné. Takže je tady i tenhle aspekt, když ty nohy, jak na chodidle, jsou velice citlivá, vlastně dá se říct, že i jakoby hodně lidí má třeba rádo masáže chodidel, jo, už to je blahodárné, už to působí příjemně, někteří lidé jsou lehtiví, jiní zase naopak na chodidle mají erotogenní zóny, to tak také je známá věc. Takže jakoby je to prostě příjemné z těchto hledisek a navíc tvrdí odborníci někteří, že mozek při kontaktu s určitými původními bakteriemi vylučuje serotonin a to je látka nějaká taková, jako to mozek prostě hormon, který tvoří a ten působí jako přírodní antidepresivo. Vlastně i to je jako ten spouštěč té dobré nálady. Takže a je pravdou, že já teda, když jsem vos, tak se cítím takový nabitější, takže asi to má vliv a myslím si, že těch faktorů je tam hodně, jinak se stimulují ty kosky, takže asi ty orgány, když na to tělo prostě dostává to, co má, zbavuju se elektrostatického náboje, protože ho odvádím, tím uzemní se v podstatě, no a už vlastně ty samotné dotyky těch chodidel ze zemí, prostě to je úžasný zážitek, je to příjemný terén. Ono je to na zdravým, chtěla říct, jakoby na zdravým povrchu, jo, protože třeba, když já teda musím uznat, že já nerada třeba chodím bosky, tam, kde je špína, jo, jakoby, jak to myslím v tom smyslu, třeba když seš v bazéně, jo, a hromadně jdeš do těch sprch a prostě máš tam tady ty hnusy, tak třeba já jsem z toho chytla píseň, jo, takže to určitě myslím, no. Jako ty propaguješ. Takhle, tady samozřejmě ty veřejné prostory, může to být trošku problém, bohužel asi se tomu pravděpodobně nevyhneme, možná je dobré tam si říct nějaké žabky nebo něco, ale otázkou je, jestli to nás ochrání. Prostě tady těm plísním a podobně se daří hlavně právě v tom vlhku. Což když právě jdeme se takhle osprchovat někam veřejné sprchy a pak se objeme třeba do teplých vod tak, nebo do uzavřených, tak spíše to chytneme. Tou chůzí na boso by naopak, protože ta noha je suchá, nezapařuje se, by tomu dojít nemělo. Říkáme nic, není nikdy černobílé a slyšel jsem o dvou případech, kdy prostě někdo nějakou píseň měl i tak na nohu. Ale víceméně jsou zkušenosti, že kůze na boso tady těch písní zbavuje. Dalším aspektem je například město. Chodím moc občas i po městě, ale snažím se ty městské části si vybírat. Určitě nemám rád lice, kde jsou experimenty psí a podobně, kde je to nějaké špinavé, skřepy, nádraží, feťáci a podobně se třeba schází a takhle. Takže takovým místům, když už tam jdu moc, tak těm se snažím vyhýbat spíš takové ty klidnější lokality, kde je čistá dlažba. A z jakého teda jsi z města? Teď momentálně bydlím v Praze. Praze? Tak to je takový jako těžký oříšek, ne? Praha. Nej. A i když tam je to tak vlastně... Určitě jako... Tam je to pro ty turisty asi uklizený, že? Takže... Není, ne, neřekl bych, ale ono se dá i v tom městě najít takové ty lokality, většinou jsou to části města, kde
spíš takové ty periferní možná části. Pak jsou to různé takové, když jsou nějaké památky, třeba na Pražský hrad a podobně, když člověk jde, tak je to paráda. No a samozřejmě lokality, kde jsou takové třeba jakoby parky, například Stromovka, Petřín, tam sice je asfalt na těch cestách, ale dá se po něm. A já se ještě teda zeptám, dá se teda fakt opravdu jako chodit všude, třeba i v zimě, nebo v jakýmkoliv počasí, protože určitě jsou někde jakoby místa, kde třeba vám to zakazují, jo, nebo určitě jste se setkali s nějakou třeba negativní reakcí, já nevím, třeba jako někde, kde fakt to jako není možné. Ano, je to tak, že když konkrétně k těm místům, tak má na to dva pohledy. Jednak jsou místa, kde je skutečně ta obuv nevhodná, teda, pardon, bosé nohy nevhodné. Třeba určitě by si to nikdy nevzal na ples, nebo nějakou společenskou událost, nějakou významnou, nebo prostě tam, kde je zvyklostí třeba chodit formálně oblečen, tak prostě jestli já budu respektován, tak musím umět i já respektovat. A jestliže prostě někde jsou nějaká pravidla, musíme umět přijmout. Na druhou stranu ale zase setkali jsme se třeba s místy, kde bosochodce vykázali a z našeho pohledu dělal se na to vlastně i právní rozbor a v podstatě potvrdilo mě to i policejní prezidium a i ombudsman, tak pravděpodobně neoprávněně. Jedná se většinou o nákupní centra některá, která teda tenkrát se dostalo právě k tomu Tomáši Zahálkovi v tom AFI. Poprvé, že ho tady vykázali z nákupního centra. No a docela hodně s ním arrogantně komunikovali. A teprve v okamžiku, kdy se do toho vložila nějaká média, i Tomáš to někde prezentoval, tak se to snažili nějakým způsobem zdůvodnit, ale zdůvodnili to takovým trošku směšným, takovým legračním stylem, že v podstatě to nezapadá do kulturního standardu země, jestli si dobře pamatuju. No, ale pokud se na to vlastně podíváme, dejme tomu z nějakého i toho právního hlediska, tak tohle není důvod. To bychom potom museli zakazovat prostě každý, kdo je nějak jinak oblečen. To má vlastně si i klid. A my jsme tam teda nesměli pustit člověka sáry, nebo potetovaného člověka, nebo rockera a podobně. Teďka právě hnedka úplně mě napadla myšlenka, kterou musím říct, protože vlastně jak mluvíš, že tě nepustili do nějakého centra, že jdeš bosky, tak vlastně to je, když tady přistěhováci přijedou do Anglie a prostě zahalujou se tady, jo, nosí ho kukly prostě a jsou jim vidět jenom oči, tak prostě jdeš do metra a pak se bojíš, jako jestli tam rovně někdo nedá bombu, jo. Takže ono je to potom spodný. Že vlastně ty lidi, když přijedou prostě senka jakoby do té země, tak se mají přizpůsobit, to prostě nechápu, teda, jo, že jim vadí takováhle věc, že není do bosky a takováhle věc, prostě, která je podle mě jakoby zásadní, jim prostě nevadí, jo, no, tak to jsem jenom chtěl dělat. Právě. Právě. Třeba konkrétně, když se vrátíme k tomu asi, tak tam až po vlastně nějaké takové té medializaci teprve, si tam dali do návštěvního řádu zákaz obvy, teda zákaz obvy, zákaz chůze bez bot. A my jsme tam tenkrát byli, dali jsme se teda na to, ochranka už byla slušná a snažili se nám, podotýkám slušně tentokrát, vysvětlit, že je to z bezpečnostních a hygienických důvodů. Ovšem už to nedokázali konkretizovat. Já si spíše myslím, že se snažili to jakoby prostě tímhle vysvětlit, ale nepředpokládám, že by měli třeba zpracovat nějaké hodnocení rizik, kde by to skutečně měli uvedeno. O přestupek se také nejedná,
pokud by to policisté třeba vykazovali takhle lidi, tak by na to také neměl správně mít nárok. Jako. Ale prostě to případy se dějí, no, ale úspěch tam byl, že vlastně jsem vysvětlil tam pánům, že ten Tomáš tam v té sukni může chodit, a takže má tam povolený vstup, aspoň v tom pětě. To mi právě napadlo, že za chvíru budou prostě budou takový tu fedule, když jdeš do nějakého úřadu a máš tam jako netelefonovat, tak za chvíru tam bude jako, nesmíš, no, jako chlapi nesmí nosit sukně a ty nesmíš být rozumíš, tak tam pak bude tady milion cedule, že to tam bude přeškrkaný, ne? Tak to bude fakt pěkný. A kdybychom to právě vedli, no a to se vracím na ten začátek, že to, já tomu říkám takový nějaký sociální cit nebo společenský cit, že by člověk měl mít. A nejenom člověk, ale i ten nějaký manažer třeba takové instituce a podobně. Protože jako musíme si na jedné straně uvědomit, ano, jdeme tam a tam, očekává se to a to, a bylo by vhodné už právě nějakého respektu nebo úctě k těm druhým, co tam jsou obdobně oblečení, abychom tam tak přišli. Na druhou stranu jdeme někde, kde prostě lidi chodí jak formálně, tak neformálně oblékaní a obutí. Tak není žádný důvod, aby prostě někdo, kde je bosý nebo kde je v kiltu, prostě nějakým způsobem to diskriminoval. Já jsem se právě chtěla ještě zeptat, jak třeba ty jako osobně chodíš dlouho bosky a jak vlastně dlouho třeba trvá, než si na to člověk fakt jako zvykne, že třeba už jakoby necítí žádný takový ty bolesti třeba od těch chamínků, nebo jako dá se na to vůbec zvyknout, jako? Ano, tak já chodím bos intenzivně tak asi o té 8 let, je to období, co jsem v Praze, kdy také nějak jsem ztratil víc zábran a do toho chození na bosu jsem se tak nějak víc obul, jak si. A je to zvykání, no. Někdo tvrdí, že se zvykne záhy, někomu to trvá déle. A myslím si, že to je hodně individuální. Nicméně zase na druhou stranu zkužená, protože se obnovuje docela rychle. Takže jedna stránka je to, že tak už je, ona je zhrubné, ale zpevní se, zhutní. Pak je tam další aspekt a to je, že myslím si aspoň, že mozek ty signály začne vyhodnocovat jinak. Prostě když jsme 30 let chodíme vodní bosy, tak to chodidlo máme citlivější. A v tom okamžiku, kdy prostě jdem po nějakém terénu, tak to, co nás by normálně nepíchalo, tak nás třeba píchá. Je to podobné, jak když třeba bychom měli dlouho zlomenou ruku a měli v sádře a v sádru si sundáme. Tak ty dotyky budeme vnímat daleko intenzivněji a možná některé, které dřív nám byly příjemné, nebo na druhé ruce, která nebyla v té sádře, nám byly, jsou příjemné, tak tam nemůžeme vnímat nepříjemně. Protože ta noha, jak v podstatě neměla ty podněty, tak se snažila jakoby nastavit ty senzory, ty body jednotlivé, jo, na těch nohou, ta nervová zakončení na maximální citlivost. A v okamžiku, kdy prostě tohoto opadne a my se rozbosujeme, tak jsme chodili bosy častě, tak se ta citlivost vrátí, srovná na nějakou jinou hladinu a mozek to pak vyhodnotí, aha, jo, tohle už znám, tohle vyhodnocoval jsem to jako bolest, protože jsem z toho měl obavu a teďka už to znám, že to je příjemné, nějak dokonce s toho mám lepší náladu, jsem zdravější, vyhodnotím to jako, že se mě potom jde příjemně, takže já si myslím, že pak to začne hodně taky ten mozek takhle vyhodnocovat. A v podstatě, jako když někdo chodí po žavých uhlíkách prostě, nebo po takových těch extrémech, že? Tak to je v podstatě ono, že se to vlastně člověk jakoby trénuje, učí a potom už vlastně zjistí, že už vlastně na to v podstatě zvykli. A zkoušel jsi něco takového, nějaký extrémy? No,
No, extrém, tak jako po žhavých uhlících a po střepech chodíme také vlastně, díky jsem lektorem i kurzu za po žhavém uhlí, po střepech a po sněhu občas také chodím bos. Takže to můžou být takové extrémy, ale tam je to spíš založeno na úplně jiných záležitostech. Třeba potom skle, když chodíme bosí, tak spousta lidí z toho má právě obavu, že si pořežou chodidla a podobně. No ale přitom to sklo je příjemnější, než když jdeme třeba v Chorvatsku po těch oblastích, po té pláži, která je nepříjemná i třeba pro mě. No. Právě, jak jsem říkala, ještě než jsme začali točit, tak jsem ti říkala historku, jak jsem si to zkoušela v Itálii. A teda musím říct, že jako po těch šutrech, teda chodit, to je fakt jako těžký. Nebo jako je to fakt jako zloudala jsem se jak slimák, jako abych pravdu řekla. A je to fakt takový jako, vlastně šli jsme cestu tam, šli jsme cestu zpátky a pořád jsem si na to jakoby nezvykla a pořád mě to vlastně jakoby bolelo. Ale právě jsem to musela No. vyzkoušet, říkám, budu s tebou točit rozhovor, tak já musím to prostě dát. No. Ale jako Je to takto. dobrý, no. No, protože člověk, když začíná chodit vos, anebo i když chodí dlouhodobě, vždycky by měl chodit po terénu, který je mu příjemný, za teplot, které jsou mu příjemné, a jen po dobu, jak mu to příjemné je, pak z toho vytěží maximum. Tak myslím si, že i když já to často porušuji, že nemá cenu nic hrotit, že prostě, když třeba jdeme bosy po nějaké cestě a teď nám to začne být nepříjemné, tak to je snažší se obou a teď si užít ten pocit těch bot, najednou ty boty nám přijde zase velice příjemné, když byl nějaký nepříjemný terén. No a třeba ujít kilometr a zjistit, že tam je nějaká pěšníka, a No, zase sezónu. A zase nám bude tam příjemné. musíš jakoby boty sebou, jsou teda nějaké alternativy, že když prostě už třeba nemůžeš bosky, tak si vlastně nazveš ty boty. A že vlastně, jakoby jestli máš nějakou alternativu těch bot, jakože jsou třeba, nevím, nízkoprofilové boty a něco No, takového, jako ano. prostě. Ano. Tak je samozřejmě, jdu jak kam, někdy se pustím do dobrodružství, že ty boty ani nevezmu, ale lepší je, když třeba ten člověk ten terén nezvládne, nebo je to další štreka, si ty boty nějaké rezervní vzít. Co se týká těch alternativ, tak jsou dokonce už i čeští výrobci začínají vyrábět. Já nevím, jestli můžu jmenovat, nebo No, on mě právě Tomáš, mohu. Zahalka, právě jak jsme spolu dělali rozhovor, tak on mě právě už něco o tom říkal, že má takový nějaký nízkoprofilový boty právě, že to používá kolikrát na nějaký tady ty Ano, šutírky. tak můžeme najít v podstatě bosá obuv, která vypadá od normální obuvi k nerozeznání, akorát, že má tenkou podrážku a dostatek místa pro prsty. Jsou to různé značky jako Vivo Barefoot například a podobně. Teďka dokonce se otevřel v Praze obchod na boso, kde v podstatě jsou téměř veškeré druhy tady této obuvi. Pak můžeme třeba mluvit o sandálu, což jsou takové jakoby sandály, které taky mají tu podrážku nízké a nízko a Takže vlastně v zimě v děkuji. podstatě chodíš jakoby v botech, ne? Nebo vosky. No, jak jde právě? Třeba teďka ty patiky, jak letí, to jsou asi ty nejúplně nejtenší, jestli se ještě k tomu můžu vrátit, tak takové úplně nejtenší sandále, co znám, ty dokonce mám. A v podstatě je to jakoby plátek, já to opisuji, tenké podrážky a přes ten nárt svázané, jakoby uvázané provázky a zkoušel jsem to třeba jednu chvíli, když jsme včera šli tu směšku přes nějaký úsek, tak skutečně cítil jsem to, cítil jsem všechno, ty ostré kamenky a tak, ale nebylo to, bylo to fantastické. Takže je to alternativa, to chodidlo se hýbe, ty prsty se hýbou, ale může být chráněný nějakým způsobem. A teď se
se omlouvám, ty se ptala teďka, a já jsem to zamluvil tady tím, můžeš... Ohledně ta zimy, jako jestli chodíš v zimě třeba bosky jako po sněhu, nebo tak? Tak takhle, jelikož v té zimě je to takové složitější, snažím se chodit i bosky, ale nejde to dost dlouho. Vím, že jsou experti, kteří chodí dlouho po sněhu bosy. Já když jsem měl mladší, když bylo třeba 12 let a tak, tak jsem měl třeba 3/4 hodiny bosu někde ve sněhu. Teď už to neumím. A vím, že stačí chvíli třeba, prostě záleží hodně na teplotě. Pokud ta teplota je nad nulou a ten sníh je mokrý, tak je to docela příjemné po určitou dobu. Navíc se do toho sněhu dělají úplně dokonalé otisky chodidel. A když je naopak teplota pod nulou, tak čím vyšší teplota je, tak tím méně bychom měli chodit bosy. Mám i zkušenost, kdy jsem to přehnal, kdy mohou nastat určité omrzlení, protože ono je to zrádné. Na začátku prvních pár kroků je příjemný, po tom sněhu z pravidla, nemusí to platit někoho, může studit metody, mě to nestudí, ale potom začnou pálit prsty nebo nějak bolet. To je první varovný příznak. Druhým varovným příznakem je, že ty prsty přestanou bolet, že ztratíte do nich cít. A pak nastane třetí fáze, když už tohle ignorujete, tak se od toho oblouku chodidel, nebo já to aspoň tak mám dostal, mě je taková jako pocit euforie a to si myslím, že už mozek vylučuje nějaké právě ty endorfiny, jo, aby, že už v tom těle se děje něco, co by se nemělo. No a v okamžiku, když se pak obujete, tak hrozí to, že jednak z vlastní nohy začnou pálit strašně prostě hlavně. A hrozí už potom nějaké omrzení tady z toho. Takže v okamžiku, kdy přijdou takové ty první varovné příznaky, je třeba se obou na tom sněhu. A stačí třeba minutku, dvě, tři, pět se proběhnout, nebo zkusit prvně po všech minutách. V každém případě je důležité být u toho, aby člověk byl teplé oblečen. Pokud vám není zima na ruce, máte teplé, jo, pokud člověk má teplé ruce, takže když to bude chtít zkusit, tak zkuste proběhnout bosá ve sněhu, ale hlavně nesmíš prochladnout celkově. A ještě k tomu obouvání ve stručnosti jenom pozvolna. Jak se obuje člověk rychle do teplých podložek a teplých vod, tak asi 10 minut do ty nohy budou jako pálit, jak to přichází k sobě, jak se to prochladuje. No a tak. Takže chvíli si tu nohu vzít do dlaně, zase chvíli zahrát. A to bychom zabíhali do detailů už. Takže takto. Jo, dobrý, tak jenom v rychlosti ještě teda se zeptám na jednu věc. Ty vlastně pořádáte vlastně na webu, máte i, co se dívala, že děláte různé akce, teda hlavně bosky a hlavně i seznamku bosou. Tak jenom v krátkosti, jaký to má teda úspěch. A ještě potom teda poslední otázku, protože už musíme končit, tak... Jakou máš vlastně vizi dál jakoby do budoucna tady s tímhle projektem? Tak k té bose seznamce, tak je to v podstatě nedávná taková záležitost. V podstatě je to taková spíš beta verze a pár už ohlasů bylo. Nemám teda nějak zpětnou vazbu, jak to funguje, jestli se skutečně někdo seznámil, tak v tuto chvíli ještě zatím nevím, protože ta seznamka je tam krátce, řekl bych měsíc, měsíc a půl a pár lidí tam to My to můžeme reklamovat, říkám, jakože máte bosou seznamku, no. Takže se mohou i lidi jako seznámit u vás, takže to jako jenom jsem tak chtěla říct, že to taky děláte. A jakou teda potom máš vizi dál do budoucna ještě? Tak určitě hodně z toho, co jsem měl právě tu vizi, tak se zrealizovalo, ale pořád to člověk může rozvíjet. Teď třeba začínáme spolupracovat s jinými subjekty, kteří prostě nějakým způsobem mají blízko k té chůzi na boso. Jsou to subjekty z komerční, nekomerční sféry. Jsou to
různí třeba i odborníci nebo prodejci na bosou obuv, ale většinou ti lidé, když už je znám, tak vím, že oni to dělají srdcem, oni prostě spíš jsou jako doplněk a ví, že prostě můžou toto prosazovat, nebo i prostě s jinými institucemi. Budujeme hodně ty bosé stezky třeba teďka, takže to třeba se nás paní města, různé organizace. Takže nějakým způsobem to sjednocujeme, komunikujeme už se zahraničím, se Slovenskem, s Polskem, pravděpodobně tam jsou nějaké pobočné spolky nebo nějaká spolupracující centra, takže v podstatě nějakým způsobem to chceme takto jakoby rozšiřovat. Tak to je super, no, to je rozšířit, to je perfektní, no, tak jo, takže já ti teda moc poděkovat za to, že jsi zúčastnil mého rozhovoru. A každopádně, ať se ti daří v projektu, já určitě, pokud budu v Česku, tak bych se ráda zapojila do nějaké vaší akce, do nějaké vaší mosté stezky. A doufám, že teda na to budu mít čas, protože chci, že v Česku je to takový vždycky hodně hektický. Takže každopádně, ať se to daří, ať vlastně určitě vyzývám lidi, aby se do toho zapojili, protože určitě to musí být jako něco novýho a určitě to přinese těm lidem zase nějaký nový zážitky. A ať se ti teda daří a moc děkuji za to, že jsi přijal pozvání na můj rozhovor. Takže se s tobou chci rozloučit a ještě můžeš teda říct něco lidem, vzkázat. Tak já především děkuji tobě, že jsi mi dala příležitost takhle promluvit národu v podstatě, nebo respektive představit náš spolek a proč co děláme, proč to děláme a podobně. A samozřejmě, když se lidé zapojí třeba na našich, jak jsme na Facebooku Bosá turistika, anebo máme webové stránky www.bosaturistika.cz, tak se dozví o akcích, o výletech a podobně, anebo mohou občas, když děláme nějaké ty akce na škůze po žalém uhlí nebo po těch skleněných střepech, tak se můžou také zapojit, případně napsat. My přijedeme, jsme schopni to kdekoliv zorganizovat. A je to nejen o kůzi na boso, ale i o tom, že lidé se prostě navzájem poznají a poznají se noví lidé a je to prostě fajn z toho hlediska. Určitě. Takže děkuji za rozhovor a těším se někdy. Naschledanou. Tak jo, takže ahoj a každopádně u mě na webu budete mít všechny vlastně prokliky, co se týče vlastně na vaše stránky, na Davidovy stránky nebo Saturistika.cz, takže se zase přes můj web můžete prokliknout i na web Davida, takže všechny informace budete mít vlastně k dispozici. Tak jo, takže já se s tebou loučím a přeju ti teda ještě jednou hodně úspěchů v tvém projektu. Takže ahoj. Ahoj a děkuji ti.